Můžem? Jo. Do kamery nebo na vás? Do kamery. Jak se vám natáčení dnešního rozhovoru líbilo? No, já jsem vůbec nevěděl, co od toho čekat a myslím, že těch, co to bylo, 2 hodiny, co jsme se spolu povídali, jsem měl pocit, že jsme na 15. minutě. A já těch rozhovorů dělám hrozně moc, pochopitelně, už nevím, x let a přijde mi nejdůležitější na tom osobnost toho člověka, který ten rozhovor dělá, protože s někým se nepovídá příjemně, nevím, čím to je, a s někým se prostě nepovídá příjemně, drhnou mi věty, mám pocit, že ten člověk se mnou jakoby nelítá, zadrhává, musím dovysvětlovávat věci, které jsem si myslel, že jsou pochopitelné. No a dneska jsem měl ten pocit, ten lepší, že jsme tady spolu s klukama lítali v takových jako zajímavých a nepravděpodobných vlnách digitálního vlnobytí. Kromě vlastních děl, jakou byste našim posluchačům doporučil knížku? Já doporučuji pohádky Hanse Christiana Andersena o tom střepu, o tom chlapci, který dostal střep zla do svého srdce a do svého oka. Všechno se mu najednou začalo jevit zlé a až potom našel někoho, kdo mu ten střep vytáhl. A já se snažím číst knížky z úplně jiných oborů, básně, než ve kterém se pohybuju, abych si to kolo objevil sám. A mně přijde, že je hezčí objevit kolo, než to kolo popsat. I když je to kolo, který už třeba objevil někdo předtím, tak ta cesta k tomu objevení kola je přece nejkrásnější intelektuální zkušenost, kterou může člověk mít. Takže já teď hodně poslouchám přednášky při uklízení, při vaření, při želení. Si vždycky pouštím nějaké debaty, ať už je to debata o duchovních věcech, křesťanství versus ateismus, nebo o vývoji v digitálních technologiích. Poslouchám ty nejsložitější filozofy, kteří tam jsou, lidi, kterých těžko poznám, jestli je, nebo lidi, u kterých jsem na hraně toho chápání. Jo, kdyby trošku zrychlili, tak už nebudu rozumět. To je způsob myšlení, který se snažím vyhledávat. A co teďka konkrétně čtu? Brief History of Nearly Everything. Doporučuji, to je teď moje knížka, ke které se neustále vracím. Jaký vzkaz byste uložil pro lidstvo do časové schránky? No, pospíchej pomalu. To je všechno, co potřebuji. Díky moc. Taky.